Zdravím všechny příznivce sportu. Mé jméno je Michála Nečasová, je mi 21 let a již asi 6. rokem se věnuji vrcholovému volejbalu. Chodím na Vysokou školu báňskou v Ostravě a jsem zapojena do projektu UNIS, který mi právě umožňuje studovat a zároveň se věnovat vrcholovému sportu. Poslední 3 roky jsem hrála v tělovýchovné jednotě Ostrava, což je extraligový tým právě v Ostravě. A nyní se přesouvám zpět do mého rodného města Liberce a budu působit ve VK Dukla Liberec. Co se týče covidové doby, tak většinou jsme mohli trénovat normálně, takže tréninky probíhaly naprosto v normálním režimu. Zároveň jsme měli i extraligovou soutěž, která byla bohužel bez diváků, ale doufám, že se to pro příští rok změní. K mým největším úspěchům, za můj největší úspěch asi považuji 2. místo na evropském turnaji Mevza, který se konal v Maďarsku, anebo účast na letní světové univerziádě v Neapoli. Právě teď se nacházím v Kutné Hoře, což je vlastně město, kde teďka probíhá reprezentační soustředění, které nás má právě připravit na další letní světovou univerziádu, která se bude konat příští léto a měla by být v Chengdu. Takže nám držte palce a nyní přikládám videa z tréninkového procesu, jelikož právě trénujeme. Takže se těšte.